Fucking hola. Nice beat. Atención. Turbo op de turbo. Opgepast, blijven zitten alstublieft. Koop uw penningen aan de kassa voor de volgende rit. Jízdy centrifugy za 60 korun v Houštce, Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, Svatováclavská pout 2017. Za chvíli za jízdy on ride. Atrakce centrifuga, jdeme na to. 60 korun. Houštka, Stará, teda Brandýs nad Labem, Stará Boleslav 2017, Svatováclavská pout. Let's go.
je tam tvrdá vrtná zima, ale tím dopředu. Wow! Dobře, dobře on. Woo, super, zoufal, ty vole, jo! Takže na to jít na tady pomalu jistě. To je to, co bych nečekal, ty vole. Wow. Tak tohle s tou brzdou úplně slušný. A jak ještě rozhoupil úplně ty sedačky tyhle. Ty vole, tak to! Ne, co takhle dělaj. Dobře on. Tak tohle je libová, co je třeba. Wow, wow. To je to na ty kamře, není ani moc kouzná. Protože to na brzdí na mě vidět ty rozhoupaní sedačky. Ale za tohle teda dávám hodně procent, to je fakt klubový. Tahle ten čeprvá si zaslouží 95%. Super, za tu brzdu to bylo libový. Doporučuji vyskoušet. A těla jsem vyskat za 60 korun. Je to tady vám nedali konec, konec jízdy, konec zábavy.